Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpravodajské relace televize Vona. Dnes dopoledne na pražském sídlišti Řepy auto nepřijelo 60-letého chodce. Více informací má Zdeněk Hadrovec. Před 10. hodinou vstoupil na tento přechod starší muž. Řidič modrého BMW před přechodem zastavil a chodce nesrazil. Řidič během jízdy netelefonoval a ani předtím nepožil alkohol. Stav nepřijetého muže je dobrý a nemusel být převezen do nemocnice. Z Prahy pro televizi Vona Zdeněk Hadrovec. Předsedové dvou nejsilnějších stran Mirek Vrbánek z LSD, Lidové strany demokratické, a Jiří Pakloubek z SSČD, Strany sociálně české demokratické, se dnes ani jednou slovně nenapadly a nedošlo dokonce ani k žádné hádce. Další zprávy. Dnes také nedošlo k žádnému přepadení banky. S podrobnostmi opět Zdeněk Hadrovec. Dnes odpoledne vstoupil do této banky muž a neměl v úmyslu vykrást ji. Nebyl ozbrojen a neměl přes hlavu kuklu. Jeho jméno je Ladislav Maďara a právě teď tady stojí se mnou. Proč jste šel do té banky? Já jsem šel do banky, protože jsem si chtěl založit účet. A chtěl jste si pouze založit účet, anebo jste chtěl banku i vykrást? Ne, jenom si založit ten účet, banku jsem opravdu vykrást nechtěl. A víte, že v bance bylo 5 milionů 300 tisíc korun. Nelitujete svého činu? 5 milionů, no, trochu i lituju. Panu Maďarovi nehrozí žádné trestní stíhání a nedojde k soudu. Pro televizi Vona Zdeněk Hadrovec. A nyní zprávy ze zahraničí. Do kavárny v centru Jeruzaléma dnes krátce popolední vstoupil asi 30-letý muž a nebyl to sebevražedný atentátník. Neměl na těle připevněny výbušniny, vstoupil do kavárny jen s úmyslem dát si kávu a přečíst si noviny. Podrobnosti z izraelsko-libanonského konfliktu má náš zvláštní zahraniční zpravodaj František Ezau Hadrovec. Stojím na izraelsko-libanonské hranici a jak sami můžete vidět, nebojuje se zde. Před chvílí se zde dokonce potkal člen hnutí Hizballáh, pan Posraláh, s izraelským občanem panem Azariášem. Nezačali po sobě střílet, ani jinak se fyzicky nelikvidovali. Jenom si sprostě vynadali a šli dál. Z izraelsko-libanonské hranice pro televizi Vona František Ezau Hadrovec. A to je z dnešních zpráv vše. Dnes nebudou žádná zvířátka. Následuje počasí a sport. Příjemný večer. Dobrý večer, vážení diváci. Zítra bude počasí tak akorát. Nebude ani příliš zima, ani příliš teplo. Vítr bude foukat velmi mírný a studená fronta již opustila naše území, mladá fronta vyjde v pondělí a nadále nás bude jen ohrožovat fronta v supermarketu. Přeji hezký večer.
Dobrý večer, vážení diváci. Nyní krátce ze sportu. Trenér české fotbalové reprezentace Karel Briketa zhodnotil start českého týmu na mistrovství světa jako dobrý. Podle jeho slov se podařilo splnit hlavní cíl, totiž vyhnout se Brazílii. To je ze sportu vše. Hezký večer. Tak jo, tady to bude dobrý. Sice to není hranice, že jo, tam mají 10 km, no ale kdo to pozná, no. To je takový blbý tady. Stojím právě na izraelsko-libanonské hranici. A jak sami vidíte? Parčic. A ženou do takovýhle díry. Každou chvíli tady člověk může chcípnout a ještě nemají pořádný spojení. A je hrozný. Už to tam je? Chtěl jsem mu být v New Yorku a dělat reportáž s Bushem a mě pošlou prostě do Izraele, kde tady samý kulky prostě a samý bomby. Stojím na izraelsko-libanonské hranici a jak sami vidíte, nebojuje se zde. Parčic. Příjemný večer. Vy stádo tupejch konzumních ovcí. Zprávy nemají úroveň. Doneste mi kafe. Já jsem reportér, já jsem tady hvězda, jo? Vy ani nevíte, co to je investigativní žurnalistika. To vás dneska na těch vašich fajnových školičkách neučí, co vám platí rodiče. To já mám jako jiný školy. Růza, tady nemá úroveň tady. Se na to můžu vysrat.